This is a Cinema Beats production. Až budeš Bůh, klidně sudi mě, ale dokud si člověk, máš taky kostlivce ve skříni z tvojí minulosti, kteří nikdy neodejdou, nikdy nezmizí, nikdy nezamávají bílým šátkem a neřeknou v klidu si dál žijí. Jsou tu navždy a tak strašně rádi straší, dávají o sobě vědět v situacích, kdy to nejmíň čekáš, když to přijde sem, je tě to rychle jako tryskáč. Dlouho trvá, než si pozbíráš, ale musíš věřit, že to dáš, nic jinýho ti už ani nezbývá. Nemůžeš pořád srabu líbat prdel, už bys zase měl hlavu nosit nahoře a dívat se na sebe hrdě. V zrcadle nevidět jenom trosku, bez duše a bez mozku. Kdyby to šlo, všechny negativní vzpomínky za hlavu hodit, kdyby byly jako papír a šli spálit. Neváhal bych ani sekundu a hodil je do ohně a díval se, jak hoří spokojeně a užíval si to, jak odchází, jenže to nejde, musím s něma žít. Vím, někdy nám život přichystá tvrdý situace, při kterých si sáhnem na dno. Jde o to, co si z toho vezneš, doufám, že v tom máš jasno. Když máš pocit, že na tebe všechno padá ze všech stran, musíš stát, všechno odbourat silou jak Hulk. Nikdy nesmíš klesnout níž, než je Titanic, nikdy to nesmíš dopustit, musíš se pevně postavit na nohy a dotknout se nebes, ukázat všem, že nejsi nicka, ale že vedeš. This is a Cinema Beats production. Now, we must be ready for a new danger. If you are not ready, it could knock you down hard. With warning, and without any warning. You will know when it comes. It looks something like this. Cinema!